Ahoj, Mončo. Dobrý den. Ahoj. Tak ahoj. A měj se. Paní Moniko. Dobré jítro. Dobré jítro. Nazdar. Máš tady toho svýho? Kolikrát ti mám říkat, že to není žádný můj? No, za mnou přece nechodí. Čeká je na tebe, já vím. A má takový krásný psí vodaný oči. Hele, jestli tu chce vysedět důle, klidně může. Do roku 2020 nemá šanci, jdu se převlíct. Dobré jítro. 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 Čau, Mondo. Čau, kuchyně. Pivo? Kdybyste byla tak laskavá. Jo, to budu. Tak do roku 2020 to nevydržím, zabiju ho dřív. Pardon. Víme zlé a marná sláva, dáma nám svou lekci dává, zmůže nás pán. Je síla sladíček a to se často stává. Dneska je to tady o nervy. Celý dopoledne vyšel plyn, s masem přijeli před chvíli, už máte dvě. A teď ještě ke všemu vybuch kompresor ve výčepu. A tenhle blb mi tady vyhrává od rána. Ale nám se tady líbí. Můžu? Jo. Potřeboval bych pár metráků briké, chtěl bych se s váma domluvit. O čem domluvit? Myslel jsem, kdyby vám něco by bylo. Nám ještě přibývá. A kromě toho tamhle máte kancelář, tam si můžete objednat, co chcete, a příští týden máte uhlí ve sklepě. Se můžeme domluvit spolu, vám přece musí uhlí přebývat. Pane, jste na špatný adrese. Jsem myslel, že... Čověče, buď to jste provokatér, nebo jste úplně blbej. Nevidíte, že oběd vám? No sedět snad tady můžu, ne? Nemůžete, a vypadněte, odkud jste přišel. Dám pánu, žena je pánem, vzdor bájím, že muž je lev, vzdor síle. Tak to je po třetí. A jestli to tam dá ještě jednou, tak mohle vážně rozbiju. Žena je šéf, dám pánu, to začne ránem, to bude. Bude pivo? Když budete tak hodná, paní Moniko. Tak co, můžu? No jo, rozumíš? Ten Ondra si to maluje, počítá, já na něj čumím a vůbec ničemu nerozumím. Tak poslouchej. Množina je souhrn objektů, věcí nebo čísel, které mají společné vlastnosti. Například žáci ve třídě, to je množina. Jo. Prvek té množiny je jeden žák. Podmnožiny jsou pak kluci nebo holky v té třídě. Jo. Množiny mohou být konečné, jako třeba žáci ve třídě, nebo nekonečné, jako třeba počet přirozených čísel, jo? No počkej, a ty si myslíš, že ty lidi, co tohle to zavedli a co to vymysleli, takže ty tomu rozumějí? A myslím, že jo. To bych je teda strašně rád viděl. Ale Ondra tomu rozumí bezvadně. Ale já tomu nerozumím. Tak se na to vykašli. To bys musel začít jinak myslet, chlapče. To jo.
seš srab. Děláš ze sebe hrdinu, jezdíš s uhlím a když se můžeš vrátit, tak nevíš. Člověk by měl dělat, co má rád a taky to, co umí. Uměl jsem to. Něco ti řeknu. Já měla vždycky ráda hospodu. Od malička jsem nosila na stůl. Já to pivo prostě nosit musím, jako musím dejchat. A přece to samý je pro tebe ta tvoje matika, ne? Už si tím nejsem tak jist, asi jsem si odvyk. Karle, víš, kolik lidí by chtělo mít v hlavě to, co ty? Je o něčem jiným, holčičko. Tak se na mě aspoň podívej, když tebou mluvím. Víš, že tě mám ráda, že tě neopustím. Proč si mě nevymeš? Protože jsem byla vdaná už třikrát. Všichni šíleli, že chodí mezi chlapama s pivem, žárlili. Ty nežárlíš, proto jsem s tebou. Já žárlím, abys věděla, víš? Tak to nevzdávej. A spočítej si, co uděláš s tím flekem. Co je? Stalo se něco? Markéta je v tom. Seš kofre, říkám to pořád. A ne stará, mladá je v tom. A s kým? Vím já. A Markéta to ví? Co ví? Ona uprej miluje. Pivečko. Jo. Já se musím nějak rozhodnout. Co je? Co? Nic, já jenom, že je důležité, že se rozhodla Markéta. Já vím, to je fakt. Proč ho neznáš? Koho? Koho? Zotě. Já o něm ani nevěděl. No přece jste si nemyslel, že Markéta nikoho nemá. Ale to ne. Jenomže ještě přednedávnem to byla malá holčička, která... Jsem chodila tátovi pro pivo a teď je maminka. Pepičku, prosím tě. Musíš ho pozvat. No jo, to budu muset udělat co nejdřív. Tohle ti nepomůže. No, Čečeš, já nevím ani, o čem bych se s ním bavil. Musíš tam přijít. Kdy? No kdy, no až bude mě přijít. To přece tvůj zeď. A to já vím, že to je můj zeď, ale přece jenom já bych byl rád, kdybys byl u toho. Patříš do rodiny, ne? No jenom řekni, kdy jsi byl poslední čtvrtý Vánoce? Kde je u vás? No. A kde jsi měl pod stromečkem dárečky? No u vás, no. Trenýrky, ponožky. No, po každý jiný, to je. A teďka bys mě v tom přeci nenechal samotný, jo. Markéto. Tak ty to myslíš s tím odchodem přece jenom vážně. Mohl bys mě říct, kdo mě bude budit? Víš, že na to jsem taky myslel? Je o tebe hezky. Proto jsem ti přinesl tohleto. Co to je? Docela chytrý budík. Koupil jsem ho v Tokiu. Tady máš čas. 5:35 odpoledne. Jo. Tímhletím červeným puntíkem doleva se nastavuje buzení. Jo. A teď dávej pacha. Je tu ještě další buzeň, který si můžeš nastavit 5 minut po tom prvním, nebo na kterýkoliv den v týdnu. To nechápu. Prostě si můžeš nastavit buzení pár minut po tom, když tě budík vzbudil poprvé. Jo, tak, no to chápu. No, nebo si můžeš nařídit třeba na pátek na 3 hodiny odpoledne. Teda to je ale perfekt, to je fakt. To, je, to můžu potřebovat. No podívej se, má to elektronický signál, yeah, který Japonci vyzkoušeli a vzbudí i toho nejtvrdšího spáče. Moment, předvést. A teď. Je. To je vývoda. Nedaj si pivo, Ondra? Ani ne. To musí být nějaký dráma. Ani pivo si nedá.
Tomu ty bys si neporozuměl. Tady to máš. A ať ti slouží. Člověče, ty já to stejně neseřídím ani za nic na světě. Tak si řekneš Ondrovi, no. No jo, ty. Jo. To jsem tě chtěl, Karle, poprosit. Přijď se občas mrknout na Ondru. Má tě rád. Dá na tebe. A já tý matice fakt nerozumím. A možná, že když mu pomůžeš, tak... No, že se na tu vejšku dostane. To je v plánu, kamaráde. Mám ti to nakrájet? Kdybys mohl. Ukaž. Já ti to nakrájím. Máš pro mě nějakou novou hádanku? Mám a bezvadnou. Povídej. Až po jídle. Tak, tady to máš. Až to sníš, tak ti nakrájím další. Děkuji ti, Moniko. Čau, kuchyně. No jo, no. Čau, Moniko. Moniko. Pane Vozdě. Já tady dneska končím. Co se stalo? Našla jsem si místo naproti výzkumáku, kde je Karel. Byl by moc daleko. Navíc si strašně rád začíná se servírkama. Pořád přemýšlím o tom, jestli je to dobře, že jsem chtěla, aby šel Karel do toho výzkumáku. Je to dobře. Vy ho znáte. Víte, jak se do každý práce zažere. Dělají na plný pecky. Vidíte, Moniko, a proto já ho taky mám tak rád. Je to skvělý. Jenomže... najednou mám strach, aby se mi tam neztratil. Pane Bozděch, Karel je první mužský, se kterým bych chtěla mít dítě. To, co? Říkal jsem ti to. Byla to moc dlouhá pauza. Jeď, brácho. Ha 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 ha